Nachádzam sa v Prahe na sídlisku, ale respektíve na námestí Rozstýlskom, kde som odchytil kandidáta na senátora, najväčšieho z môjho pohľadu a z pohľadu všetkých normálnych konzervatívcov a pravičiarov, najkonzervatívnejšieho, najpravicovejšieho kandidáta na senátora, pána Benjamina Kurasa. Aký má názor na súčasnú politiku, na Orbána, na Maďarsko, na Európsku úniu a proste na všetky veci, ktoré nás zajímajú. Pán Kuras, pýtam sa vás, ako to vidíte z hľadiska konzervatívneho pravičiara? Trestním tažením proti Maďarsku se Evropská unie konečně odkopala, už nedokáže ani předstírat nějakou hru na demokracii, kterou ještě před nějakými 10 lety se jí to dařilo. My musíme každopádně stát za Maďarskem. Já jsem už před 3 lety psal, že Visegrádská 4 se musí spojit pod ideovým vedením churchillovského státníka Orbána. Naštěstí, ale k mému velice příjemnému překvapení se k nám přidala Itálie. Mezitím to Rakousko je tak jako na půl, ale Itálie ta už s tím Bruselem zatočí. Ostatně to už Salvini řekl, že kdysi se myslívalo, že berlínská zeď nikdy nespadne, spadla a další zeď, která se bude bourat, je ta bruselská. Takže se můžeme těšit na konzervativní změny v evropské politice, možná i už v těch příštích nadcházejících evropských parlamentních volbách. Itálie tam určitě pošle pořádnou řadu lidí, kteří ten Brusel budou chtít přeorat a přetvořit. Jako já bych si přál na sdružení svobodných států bez nějakých nadnárodních institucí, které sají krev a peníze tvořivým Evropanům. Takže za Maďarsko 100% se postavit. My jsme strana realistů a platforma Evropské civilizace vytvořili krátkou petici na podporu Maďarska, kterou žádáme českou vládu, aby ve všem Maďarsko podpořila a vetovala veškeré útoky na ně. Prečo sa zabúda na Kačinského a na Polsko? Protože možná na to Polsko si ta Evropská unie tolik netroufá, ono jich je přece jenom skoro 40 milionů. A ještě rádi připomínají Němcům, že kdyby nebyla německá okupace, tak by jich bylo 45 nebo 640. Takže by patřili mezi ty silnější státy, jako Španělsko při nejmenším. Na ty malé Maďary si asi troufají víc. A to, že si troufli na Maďary, znamená, že si brzo ze stejných důvodů troufnou na Čechy a Slováky, těch je ještě míň. Ale celá ta Visegrádská 4, když drží pohromadě, tak tvoří 65 milionů lidí a z Itálií to už je 125 a s tím už tak ta Evropská unie nemůže tolik mávat. Ale ja si myslím, že bolo ako prvé Polsko, potom teraz je na rade Maďarsko a v Čechách sa teraz hovorí, že budú Česi alebo Slováci na rade, ale ja si myslím, že Rumúni, a poviem vám aj prečo si myslím, že Rumúni. Donald Trump, americký prezident, ktorého zase nemôžu tí ľavičiaci a títo multikulty zniesť, tak on povedal jednu zvláštnu myšlienku, alebo respektíve povedal pravdu, že najspoľahlivejším článkom NATO v rámci východnej Európe sú Poliaci a Rumúni. Tak ja si myslím, že ďalší budú Rumúni. No tak Rumuni by se měli přidat k té Visegrádské 4, udělat s ní 5 a možná přibrat i ty Bulhary, ale časem k tomu přijde i Chorvatsko a Slovinsko. Já myslím, že se ta celá bývalá rakouská říše nějakým způsobem obnoví v tom politickém slova smyslu, kterým bývala. Ona bývala přece takovým vyvážením mezi Západem a Východem, že z toho východu tam tedy byly nějaké ten Halič a potom tam byli Bosňáci a Chorvati, kteří byli takový jako trošku horkokrevní, ale zároveň tam byli u toho chladnokrevní Češi a dohromady s těmi Maďary a částí Poláků to vytvářelo opravdovou multikulturní společnost, která ale fungovala díky tomu, že všichni gravitovali ke stejné kultuře. Ne nutně ke stejnému jazyku, ale stejné kultuře
to znamená židovsko-křesťansko, anticko, biblické, takové na které ta celá naše civilizace stojí. My na našom kanáli V4 naši susedia, veľmi pozorujeme poľské aktivity a jedna z veľkých poľských aktivít je Medzimorie, Trojmože, Intermarium alebo všelijaké tieto názvy. A predsa Trojmorie už malo zasadanie tretie teraz v Rumunsku. Minulého roku bol Trump, Donald v Poľsku v auguste. Všetci to zdôvodňovali, že v rámci Varšavského povstania, ale on tam bol predsa na zasadaní Trojmoria 12 štátov. Čiže keď zoberieme pobaltské štáty, Poľsko, Česko, Slovensko, Rakúsko, Rumunsko, Bulharsko, Slovinsko, Chorvátsko, to je 12 štátov, to je 147 miliónov. Nebolo by už tak na čase postaviť tú hranicu medzi tým Nemeckom a Českom znovu a nech si tam tých svojich muslimov Francúzi a Nemci nechajú a my budeme tu Slovania žiť trošku normálnejšie? No, bude nám chybět víno francouzské, ale budeme mít to italské, takže já bych tu Itálii k tomu připojil. Ona, ta severní část Itálie, k té střední Evropě patří původně. Když se podíváte na města jako Udine nebo Trento, tak je tam ta střední Evropa cítit, i když je to teda kulturně Itálie, ale je tam takový ten středoevropský pořádek. A až po tu, teď když Salvini ze severu rozhodl, že tady nebude oddělovat sever od Itálie a dobil v podstatě celou Itálii, takže ta Itálie by k nám té střední Evropě, k tomu Medzimoriu, jak tomu říkáte, patřila. A konec konců Terst byl vždycky součástí té střední Evropy a vlastně měl by jí být znovu, protože to je typický klasický středoevropský přístav, který Itálie vlastně ani tolik nepotřebuje, protože těch přístavů má hezkou řádku. Já žádnou soukromou vizi nemám, ale protože jsem dlouho žil na západě, v Anglii, znám dobře Francii, znám dobře Itálii, trochu Španělsko, tak já bych tu Evropu rád držel pohromadě a osvobodil. Takovou nějakou rekonkvistu by se z východní Evropy, střední Evropy na osvobození těch vinohradů francouzských, protože jestli je nezastavíme, tak brzo přestanou existovat, jako přestali existovat v Iránu a v Iráku, kde víno vlastně vzniklo. Takže já bych se přimlouval za to, aby napřed ta Visegrádská plus ti Rumuni a Balkán, aby se podrželi pohromadě, nenechali se šikanovat od nevolených komisařů, ale i volených poslanců, europoslanců a vytvořili alternativu zdravého rozumu proti té iracionalitě, která Evropské unii začíná vládnout. A preto vás prosím, obyvatelia Prahy 4, voľte pána Kurasa, kandidát, ktorý to má jediný úplne jasne v hlave v poriadku. Pre televíziu V4 naši susedia Rudovitkovič.